posledních dvou zápasech druhé volejbalové ligy se Sokol Česká Třebová 2 v černém utkal s týmem TJ Energetik Chvaletice v modrém. Do úvodní sady vstoupili lépe domácí. Hosté s nimi nejprve dokázali držet krok, ale nakonec se radovali hráči v černém. Dostávali hodně S od nás, takže jsme v odstavu 16-11, myslím, jsme si to pohlídali do koncovky a skončilo to 25-19, takže to bylo takový pohlídaný. No. Ve druhé sadě se oba soupeři o vedení přetahovali. V závěru se zadařilo vyslancům hostujícího týmu a po výsledku 25-23 v jejich prospěch byl průběžný stav duelu vyrovnán na 1-1. Nás vlastně dotáhli asi 4 bodama v kuse, takže to bylo 16-16 a šli jsme do koncovky, tu jsme dvakrát vyhodili a nepovedlo se to. Tam jsme si za stavu asi, jestli se nepletu, 20-20, vytvořili náskok asi 3-4 bodů a dokázali jsme to dotáhnout. Další fáze utkání přinesla rychlé vedení hostí. Domácí se ale nenechali zaskočit, podařilo se jim uhrát šňůru několika bodů a náskok uhájili. Třetí set získali v poměru 25-15, čímž strhli vedení opět na svou stranu. To za stavu 16-12. Přišla taková ta šedivka, dokázali jsme odstrátovat balony, dokonce jednoduchý balony na jeden blok a ke konci přišla pak už i přihrávka. To už jsme hráli jakoby víc v klidu, všechno se nám dařilo, od servisu, od útoku, začali jsme kloudně útočit, což bylo důležitý. Čtvrtá sada byla zároveň závěrečnou částí střetnutí. Česká Třebová se nenechala vyhodit ze sedla a po výsledku 25-15 zvítězila 3-1 na sety. To bylo pod kontrolou, od začátku jsme hráli v klidu, kluci už nevím, jestli to trošku vzdali, už mě přišlo, že moc ani neútočili nic, takže to bylo docela v pohodě. To už byla tragédie, do stavu 10-10, plnohodnotní soupeři, od té doby jsme neuhráli pomalu balon, takže tam opravdu bodový balony nebyly a pak už i ta přihrávka zašla váznout. Volejbalisté Sokola 2 slavili výhru 3-1 i v odpoledním utkání. Sezónu 2014-2015 zakončili na 7. místě tabulky. František Kusý o IKTV.